Posloucháte podcast Národního pedagogického institutu České republiky. Naším cílem je, aby se děti těšily do školy a učitelé měli tu nejlepší práci na světě. Tak vítejte u dnešního podcastu Národního pedagogického institutu, ke kterém vítáme našeho hosta Pavla Krále, který je vojenský klinický psycholog. A my si budeme dneska s Pavlem povídat o vztahu k armádě, o roli armády a vůbec o tom, co to znamená, když mladí lidé chtějí do armády vstoupit, nebo i možná ne do oficiální armády, ale vůbec se zapojit do nějakých obranných aktivit, ať už vlastní vlasti nebo jiných států. Tak jestli můžeš, Pavle, nejdřív vůbec tak jako říct, co obnáší profese vojenského klinického psychologa a jak ty jsi se jim stal? No, jak jsem se jim stal, to je kouzlo nechtěného. To je kouzlo nechtěného, ale já v době, kdy jsem studoval psychologii, tak ještě byla povinná vojna. Ještě museli kluci na vojnu, anebo teda na civilní službu. A já jsem od gymnázia vyvíjel neskutečný úsilí pro to, abych dostal modrou knížku, abych na tu vojnu nemusel, ale nikdy se mi to nepovedlo, byl jsem na to moc zdravý. A potom jsem během studia jsem si myslel, že bych chtěl jít pracovat jako psycholog k policii, že bych chtěl jít policejní psycholog. Ale v té době to bylo tak, že když někdo chtěl k policii, tak musel předtím na vojnu. Jako policie nebrala lidi s modrou knížkou a nebrala lidi, co šli na civilní službu. Tak jsem říkal, že teda na tu vojnu půjdu. Pokusil jsem se jako zjistit, jestli bych na té vojně, když studuju tu psychologii, mohl dělat psychologa. Protože nebyly žádné jako tabulkové místa pro vojáky základní služby, co by mohli psychologové, ale zase ta armáda psychologie potřebovala, tak se nakonec podařilo dosáhnout toho, že jsem strávil rok na vojně jako asistent psychologa u vojenské policie. Protože jsem měl té policii, tak jsem si říkal, ta vojenská policie, že to bude dobrý. A to byla výborná škola a naučilo mě to několik věcí. Za prvý to, že už nechci k policii, ale že vlastně mě začala bavit ta klinická psychologie a že ta armáda vlastně není tak špatná. No a potom na konci vojny, když jsem potom hledal místo, co budu dělat po té, co teda tu roční vojnu skončím, tak jsem se přimotal ke konkurzu na místo psychologa ve vojenské nemocnici a tam mě rovnou vzali. Tak potom vlastně zůstal ve vojenské nemocnici a vlastně nastoupil jsem do té kliniky a do celého toho procesu, jak se stát teda klinickým psychologem a zároveň teda jsem se pak stal vojákem z povolání. Protože my se tady v Národním pedagogickém institutu poslední dobou setkáváme s různými takovými ohlasy zvenčí, buď od pedagogů nebo školních psychologů, že za nimi najednou začali chodit, většinou teda jsou to studenti, ale občas asi i studentky, že by vlastně aktivně chtěli třeba odjet bojovat na Ukrajinu, nebo uvažují najednou o tom, že by teda se stali profesionálními vojáky. A co z tvýho pohledu má ten pedagog vlastně tomu studentovi, na co se ho ptát, na to, na co ho třeba upozornit? Jedna věc je, že chce jít někdo do armády, co by teda voják z povolání a začít nějakou vojenskou kariéru a část nebo celý svůj profesní život v té armádě strávit. A nebo jestli někdo teda pod vlivem událostí na Ukrajině prostě chce jít do války. Je to tak, že pokud někdo chce jít do armády a chce být vojákem z povolání, tak si vlastně myslím, že pokud ten učitel ví, že ten, kdo se na to ptá, má aspoň jako nějakou minimální míru sebedisciplíny a že aspoň průměrně inteligentní a že je člověk, že je to někdo, kdo to může zvládnout, tak je vlastně možný ho prostě mu to jenom doporučit, protože ten nábor je vlastně složitý, ten člověk jako prochází různými personálními pohovorama a prochází nějakým rozhodem o tom, jako co bych chtěl dělat a co mu armáda může nabídnout, prochází lékařským vyšetřením a psychologickým vyšetřením. Takže ten proces je docela dlouhej, zdlouhavej. Potom nakonec člověk skončí na základním výcviku a ještě vlastně ten základní výcvik se tak vlastně kreje s takovou tou zkušební dobou. To znamená, je tam vlastně jako spousta pojistných mechanismů, kdy člověk může říct, že vlastně to pro něj není a může to zjistit a může to vzdát. To je, řekněme, jako ten přístup, který má jako nějaký řád a který vlastně po toho není nutný ty lidi úplně nutně jako zrazovat. Možná když se jich jako vyptat na to, co od toho čekají. Pak je ještě samozřejmě potřeba říct, že v populaci je určitý množství lidí, jako který ta armáda, nebo který vlastně jako lákají války a zabíjení a válčení a to dobrodružství. A takový lidi v populaci jsou
A to jsou lidi, kteří už třeba dneska jako chodí sloužit do francouzských cizinecké legie nebo někam takhle jako odejdou, akorát prostě to dělají, protože to není úplně legální, tak to dělají v tajnosti, ale prostě odejdou. Ale těch lidí, co takovou zkušenost mají v té populaci, že překvapivě vlastně poměrně dost. Teďka samozřejmě ta situace tý, na té Ukrajině, to je ještě něco trochu jiného. Ta jako válka a válčení sebou nese často takový jako étos nějakého dobrodružství, hrdinství, ale ten reálný obraz, jako to, jak ta válka vypadá, je vlastně úplně jako jiný, než to, co je možné jako v té vidět v televizi a na internetu a tak. Když si člověk veme veškerý film o válce, literaturu o válce a tak dále, tak ono to vlastně vypadá jako takový jasný boj, jako dobra a zlá a ty váleční hrdinové jsou oslavovaný, ale samozřejmě prostě druhou stránku věci, že to tak vždycky není. Vždycky je to tak, že každá ta válka taky samozřejmě je prostředí, ve kterém jako vybublá spousta zla a spousta věcí, které by bylo lepší, kdyby nevybublaly. A to je asi něco, na co je vlastně potřeba ty jako studenty, řekněme, kteří takový nápady mají upozornit, že ta realita je vlastně úplně jiná, než si třeba myslej. A asi je důležitý fakt jako zprostředkovat jako reálný obraz. Protože to, co je v knihách, ve filmech, to, co je v televizi, to není ten reálný obraz, ale ten reálný obraz je taky to, že po té válce zůstává spousta mrtvých lidí, spousta zraněných lidí, spousta lidí, kteří jsou zmrzačený, spousta lidí, kteří prostě už jako nikdy nebudou schopni žít život, jako žili předtím. A nejsou to jenom zranění fyzické, ale jsou to samozřejmě i zranění jako psychické a psychologické. Jejichž následky si člověk může nést jako celý život, už se z nich jako nemusí nikdy dostat. Ono je taky potřeba říct to, že ve chvíli, kdy, a to my třeba známe, i třeba od účastníků misí, to znamená, to jsou vojáci z povolání, kteří jsou cvičení, připravování. A prostě je to tak, že ten zážitek, který se tomu člověku dostane, se natolik jako kvalitativně a vlastně i kvantitativně jako liší od zážitku zbytku populace, že se člověku prostě jenom stane, že se vrátí zpátky a najednou vlastně si o tom nemá ani s kým povídat, protože si to neumí nikdo představit. Nikoho to vlastně nezajímá poslouchat, spousta lidí to ani slyšet nechce. A najednou člověk vlastně s těma zážitkama je úplně sám. My třeba tohle známe od veteránů těch prvních misí války v Jugoslávii, že spousta těch lidí vlastně už se nebyla schopna zařadit zpátky do normálního života. Takže to, co viděli, a to vlastně byla podobný druh války. Bylo to spousta masakrů na civilistech, byly to oběti, týrání, znásilnění. To, co se dělo na té Ukrajině, se dělo v té Jugoslávii. A vlastně spousta těch lidí se z toho nebyla nikdy schopná zpamatovat, protože ty zážitky vlastně byly na to, všichni tu Jugoslávii znali, protože tam jezdili na dovolenou. A ono to vypadalo jako civilizovaná země, kde se něco takového nemohlo stát. A najednou se tam tohle stalo. A pro lidi, kteří to viděli, nebo pro všechny, ale pro mnohý z nich, to představovalo vlastně jako naprostý jako zhroucení toho, co si mysleli, v co věřili, nebo co si mysleli, že není možný. A už se potom vlastně někdy nedokázali vlastně vrátit zpátky do toho normálního života, tak jde do další mise. A dokud to šlo, protože už vlastně ztratili tu schopnost žít v té běžné společnosti, prostě protože ty témata, které pro ně byly nosní a zajímavé, neměli s kým sdílet. Ale ono to má prostě něco do sebe. Ten samozřejmě jako v negativě, je tam spousta jako negativ, ale je tam taky spousta vlastně pozitiv. Ten jako svět najednou funguje úplně jinak. Je jasný, co se může a co se nemůže, a věci, které by se třeba jinak nemohly, se trochu můžou, ale ten svět vlastně funguje na základě, nebo pak ten svět začne fungovat na základě úplně jako jiných pravidel, které vlastně nejsou tak úplně nezajímavý a nevýhodný. To je jedna věc. A druhou věcí je to, že všechny zážitky, které člověk má, jsou daleko intenzivnější. Prostě je to tak, že když s někým zažijete fakt jako reálnou bojovou zkušenost a třeba vám někdo zachrání život, tak přátelství, který mezi vám vznikne, je natolik intenzivní, natolik jiný od jiných vztahů, který můžete navázat kdekoliv jinde, že prostě bez toho nemůžete bejt. Jo. To taky známe, že skutečně vojáci, kteří třeba spolu prošli nějakou bojovou situací, mají k sobě natolik blízko, ten vztah mezi nimi jako natolik blízký, že když potom se třeba vrátí domů, tak zjistí, že s těma kamarádami měli daleko bližší vztah, než mají třeba svou manželkou. Protože prostě
to je, jde o tu intenzitu, prostě jde o tu intenzitu toho prožitku. No tak to je možná ale taky ta věc, co na tom vlastně ty současný mladí lidi láká. Nebo co si vlastně vůbec myslí, že je to, co dnešního člověka, který mu je 17, 18, 20, je to generace, kdy už vůbec pro ně nějaká povinná vojna nepřipadala v úvahu, už v podstatě ani téměř pro, no tak ještě jejich rodiče, jo, ale ty byly úplně poslední. Mnohdy jsou to lidi, kteří ani nebyli na žádném táboře, jo. Vlastně lidi, kteří hodně, taková ta generace velmi jako opečovávaná, hodně možná v tom virtuálu se pohybující, a teď najednou, že tohle to je vidina nějakého dobrodružství, nebo opravdu je zatím něco, jako chci něco hájit? Já myslím, že to může být obojí. Já si myslím, že prostě je to tak, že mládí je prostě radikální a vždycky je jako nejsnažší zradikalizovat ty nejmladší. Když si vemem třeba Remarka na západní frontě Klid, tak tam je popis, že všichni spolužáci ze střední školy prostě odešli prostě válčit, protože prostě všichni na to slyšeli, protože ten narrativ byl takový, že to je lákavý, že to je to jako řekněme jako nejzranitelnější, nebo z hlediska nějaký sugestibility, je to nejzranitelnější část jako té populace. Samozřejmě, že mladí radikální, má radikální názory, se vším je rychle hotový, zároveň ty názory tvoří rychle a jsou schopni jako rychle realizovat. No. Já přemýšlím o tom, jaká je vlastně role učitele tady. Já si myslím, že vlastně role učitele by měla být taková, že jim zprostředkuje fakt jako pravdivé informace. Já si myslím, že to, co se dá udělat, je jim říct, ať si o tom fakt něco zjistějí a ať si uvědomějí, že opravdu můžou umřít. Jo? Že mnoho těch lidí, kteří třeba vidějí v té televizi, už jsou tu chvíli mrtví. A ať si je třeba možný, to je taky blbý slovo beseda, ale prostě nějaký jako kontakt třeba na někoho, kdo tím prošel, kdo o té válce něco ví. A je skutečně prostě potřeba zpracovat, protože asi každý člověk má prostě právo se nějak rozhodnout. A člověk má právo se rozhodnout i špatně. Ale co můžeme udělat, je mu dát ty informace, aby měl na základě čeho se prostě rozhodovat. No. A má třeba armáda takovýhle nějaký, řeknu, lidi, který posílá na ty besedy? Popravdě to nevím, ale myslím si, že kdyby to někdo chtěl, že by to armáda určitě udělala. Ale jsou taky různý spolky, třeba válečných veteránů, kteří by to udělali určitě taky. Myslím si, že určitě množství lidí, kteří by to rádi udělali. Je to i pro holky? Armáda? Určitě jo. Určitě jako roste zájem o armádu a roste zájem lidí o to, čemu se říká aktivní zálohy. Takže těch jako, ale to se skutečně souvisí s pocitem, jako částečně s pocitem ohrožení, částečně s pocitem toho, že člověk by možná měl mít nějaký aspoň jako základní výcvik, aby vlastně věděl, co dělat. A možná to taky samozřejmě souvisí i s pocitem, mnoho lidí jako říká, že vlastně mají potřebu nějak jako pomoct a pomáhat. A teď prostě teď je jako doba, kdy se to jako může být jako užitečný. Mě k tomu napadá asi hlavně to, že je fakt důležitý prostředkovat informace, jako fakt, to už jsem opakuju, ale fakt jako ty jako reální informace, aby lidi věděli na základě čeho se rozhodovat. Já si myslím, že je to tak, že když někomu budeme říkat něco nedělejte, tak je to jako neolizujte zábradlí. Jo? Že říkat, aby něco už nedělali, tak to na to prostě dělat budou a že to není ta cesta. Ale tou cestou je jako fakt nechat lidi, aby se prostě mohli rozhodnout. No. Já si třeba myslím, že je škoda, že už není povinná vojna. Ono z hlediska armády to nedává smysl. Z hlediska armády je to vlastně jako neekonomický a k ničemu to moc nevede. Takže za ten rok se toho moc vlastně s ním jako nedá. Takže ta vojna jako povinná vlastně nedává ten smysl. Ale na druhou stranu si myslím, že to, co určitě chybí, je nějaká forma, když se to jmenovalo branná výchova, možná, že by se to mohlo jmenovat. No, ty se zase uvažuje, že se to zavede, tak. Ono je to užitečný. Prostě je to tak, že vždycky je důležitý, nebo v mnoha aspektech je důležitý vědět, co má člověk dělat. Jo, tak to je důvod, proč třeba, já jsem, nevím, se to ještě učí pořád, a třeba v autoškole se učilo měnit kolo. Jako mnoho lidí kolo nikdy jako neměnilo u auta, ale přesto, jak se v autoškole učilo, jak se to kolo mění, aby člověk teda hypoteticky to kolo jako mohl umět vyměnit. A prostě si myslím, že některé témata, které sebou prostě jako nese třeba riziko války, a to jsou témata jako prostě první pomoc a nějaký jako přežití a schopnost, jako schopnost nějaký improvizace a schopnost přežít. A to je prostě potřeba lidi naučit. No. Lidi prostě možná potřebují vědět, jak se zachovat, když. A to nemusí být připravit jako na válku. Je to tak, že samozřejmě je užitečný jako vědět, jak si poradit, když mi hrozí nějaký nebezpečí. No.
to přece není jenom jako věcí jako války, ale my víme, že když se pak už něco stane, tak je část lidí, kteří jsou schopni jak, řekněme, efektivně reagovat, ale spousta lidí vlastně, když jako neví, co má dělat, tak propadá panice. A ve chvíli, kdy máme nějaký algoritmus, který nám říká, že v nějaké situaci, která je třeba mimořádná, ale o které jsme slyšeli, že může existovat, se máme nějak zachovat, tak máme větší šanci, že se třeba zachováme efektivně. Protože jo, tak je to tak, že samozřejmě, když máme mobil s GPS-kou, tak se najdem všude, ale taky se pořád může stát, že ten mobil s tou GPS-kou nebude fungovat, tak je možná užitečný se umět třeba najít. Jako pokud se někde jako v nějaké jako škole, třídě objeví jako fakt to téma jako armáda, ať už teda ta česká armáda, nebo prostě odchod do nějakých jiných armád, a ten učitel jako neví, co s tím má dělat, tak si fakt myslím, že když se prostě obrátí jako oficiálně na armádu, na ministerstvo obrany, že určitě jako pošlou někoho, kdo bude schopen jako fundovaně jako o tom něco určitě říct. No tak skvělý. Tak já moc děkuju a vzkaz asi pro všechny pedagogy, nebojte se toho a hlavně si zjišťujte informace a předávejte je studentům. Tak děkujem. Děkuju.